Co byste tipovali, je tím, co vytváří nejsilnější pouto ve vztahu. Co podporuje maximální možnou výměnu lásky, blízkosti, radosti, propojení. Zkrátka pouta. A naopak, co když ve vztahu chybí, tak vztah velmi oslabuje a vytváří ho křehčím. Vlivem čeho pak ve vztahu vzniká víc a víc nedorozumění, víc a víc hádek, horší a horší komunikace a pak pocit odcizení a mnoho dalšího. Možná tě napadne, že tímhle poutem je intimita. A je to správně, protože to je to, co odlišuje partnerský vztah od dalších vztahů. My můžeme mít lásku a přátelství i s mnoha dalšími lidmi, ale to, co většinou činí náš partnerský vztah výlučný a co ho dělá intimní, je, řeknu, kvalitní sexuální výměna. A tady je kámen úrazu, protože my jako společnost jsme o sexualitě poměrně nevzdělaní. Nejsme naučení souvislosti intimního a každodenního života a také nejsme moc trénovaní svou sexualitu kultivovat. Respektive ve škole se naučíme, jak se chránit před nechtěným otěhotněním, jak se nenakazit. A to jsou zkrátka takové základy na úrovni biologie a fyzické výměny, ale už se neučíme, jak svou sexuální energii kultivovat. A to je z mého pohledu zásadní k tomu, abychom vedli i spokojený život ve svém těle a spokojený partnerský život. Pak je tu další větev sexuality, kde můžeme mít pocit, že se o sexu hodně mluví, nebo že se o sexu hodně dozvídáme. Můžou to být knížky, můžou to být nějaké rady v časopisech. A i zde se v dnešní době už dají najít docela dobré zdroje. Ale je to trošku prales. A pořád převládá ve společnosti názor, že dobrá sexualita souvisí se vzrušením. Jo? Stimulace, vzrušení, orgasmus. A vlivem toho nacházíme sexuální uspokojení. A zatímco tuhle linku můžeme pozorovat, není to zdaleka všechno. A to, co za mě je důležité o sexualitě a intimitě vědět, je znát ji v souvislostech. Vědět, že je to síla, která má moc obrovským způsobem oživovat naše tělo, otevírat naše srdce, dopřát nám i takovou pozitivní hormonální záplavu, díky které se cítíme šťastně, živě, radostně a naplněně. A současně, která když nám chybí, tak může vést i k uzavření, rozmrzelosti, napětí, vzteku, ostrosti a tak dále. Nechci říkat, že by důležitým aspektem ve vztahu nebyla láska. A patří sem samozřejmě láska, a patří sem to, jak každý den ve vztahu se jeden k druhému chováme. To hraje obrovskou roli. Ale právě proto, že se mnoho vztahů dostává do období, kdy nemají takovou časovou a psychickou kapacitu, aby jeden druhého vyživovali, tak pak dochází i k tomu, že ze vztahu odchází sexualita. A my vlastně čekáme na nějaký ideální moment, až oba budou mít náladu. A to se pak většinou neděje. Proto je za mě velmi důležité vyhradit sexualitě a intimitě ve svých životech důležité místo a kultivovat ji. Tak jako někdo kultivuje své tělo prostřednictvím cvičení, prostřednictvím zdravé stravy, tak můžeme kultivovat i svou sexualitu a intimitu. Nedívat se na to jako na něco, co tak nějak biologickým způsobem zvládneme, protože je nám to vrozené, to nám stačí k reprodukci, ale když chceme zažívat nějaké hlubší, víc vyživující, láskyplné energetizující a povznášející stavy, tak je důležité kultivovat i partnerskou, nebo jednak svoji vlastní, ale současně i pak, když jsme ve vztahu, tak partnerskou sexualitu a intimitu. A díky tomu ve vztahu vzniká obrovské pouto. Ale pozor, není to sex ve smyslu zrušíme se, uděláme se. K tomu, aby skutečně vznikalo vyživující pouto, tak většinou potřebujeme nějaké další aspekty v tom intimním kontaktu. Jsou to i aspekty uvolnění. Je to intimita, sexualita zaměřená na prožitek v tu danou chvíli, ne nutně na ten cíl, kam dospějeme. A tady tomu přístupu říkám vědomé milování. A to vědomé milování má určité jiné aspekty, než na co jsme zvyklí v tom přímočarém zaměření na vzrušení a orgasmus, které pak často pro mnoho vztahů i intimní život uzavírá. Proč? Protože ve chvíli, kdy se jeden či druhý partner necítí na vzrušení, takzvaně nemá náladu, tak většinou se intimní kontakt nekoná, nebo koná, ale máme u toho určitý pocit tlaku a to není úplně to pravé ořechové. Proto stojí za to dívat se na intimitu jako na něco, čímž můžeme podpořit proudění energie a lásky v našich tělech. A to můžeme třeba i když jsme unavení, i když jsme vyčerpaní, dokonce i když jsme se zrovna pohádali. A když si dáme tu práci a začneme poznávat svoje tělo, začneme poznávat partnerovo tělo, začneme vnímat svoje potřeby a komunikovat o nich, začneme se zajímat o toho druhého a naslouchat mu nebo jí, tak i ve vztahu najednou vzniká prostor pro mnohem silnější pouto, protože je to právě sexualita, která, dá se říct, hýbe světem v mnoha ohledech. A všichni známe vztahy, které se rozpadly kvůli nevěře, kvůli nějakému románku. A mnoho mužů a žen, kteří započali nevěru, a do toho šli i s vědomím, že riskují stávající vztah, že riskují rodinu a stejně to udělali. Tak mocnou sílu má sexualita. A proto stojí za to nezavírat přední oči, ale zkoumat ji a kultivovat. Zajímat se o to, jakým způsobem můžeme tuhle sílu v našem těle otevřít, uvolnit, rozvíjet způsobem, který je pro nás vyživující, ozdravující, jako doslova léčivý na úrovni těla i na úrovni duše. A co se týká vztahu, tak podporující. Protože pokud má něco moc vztah utužovat a současně ale i vztah léčit, tak je to opět zase sexualita, která je uchopená moudrým způsobem. Samozřejmě teď nemluvím o sexu, kdy jdeme na to, nebo jeden dokonce do toho jde s tím, že tak já to vydržím, ať je klid, to vůbec. Mluvím o tom, když se do intimity otevíráme a to má obrovský benefit pro naše tělo, pro naší duši i pro kontakt s tím druhým, pokud je to intimní výměna ve dvou. To je i to, co může nejsilnějším způsobem zahojit případná zranění ve vztahu, ztrátu důvěry, věci, kdy nás bolelo srdce z nějakého důvodu. Je to právě ta vědomá intimita, vědomé milování, láskyplná tělesná výměna, která má moc uzdravovat cokoliv, co je v našem systému bolavé a co je ve vztahu bolavé. A proto, znovu opakuju, skutečně je důležité nenechávat tuto sílu ladem a naopak je moudré ji využít ve svůj vlastní prospěch, protože zdravá sexuální síla je obrovský benefit pro naše tělo i pro naši duši a měla by proudit. A to neznamená jenom partnerskou výměnu, to zkrátka znamená přístup ke své sexualitě, radost ze svého těla. A jak už jsem říkala, ve vztahu tato síla je zpravidla tím nejsilnějším pojítkem, kdy se dotýkáme hlubších úrovní intimity, výměny, důvěry jeden v druhého a vytváříme velmi silné propojení, jako opravdu velmi silné pouto na úrovni těla i na úrovni duše. Mimochodem, zdravá naplňující intimita je i tím, co dovoluje, aby ze vztahu zmizela spousta nesmyslných hádek a rozepří a lidé, kteří vstoupí do fáze naplňujícího sexuálního života spolu, si skutečně všímají, že najednou spoustu věcí ve vztahu už neřeší, že zmizela určitá ostrost, štěkavost, výčitky, protože se zkrátka uvolnilo něco v našem těle. A také díky tomu získáváme mnohem lepší propojení jeden s druhým, naladění se jeden na druhého. A jakým způsobem intimitu rozvíjet? Intimita je o těle a proto je v první řadě důležité začít vnímat svoje tělo a začít o něj láskyplně pečovat. A to znamená i dopřát mu vyživující stravu, zdravý pohyb, láskyplné doteky. A teď mluvím třeba jenom o tom, jakým způsobem se dotýkáme sami sebe, když se umýváme ve sprše nebo když se natíráme pleťovým mlékem. Je to skutečně takové láskyplné vnímání svého těla a sebe, které je základním stavebním kamenem i pro láskyplnou naplňující výměnu s tím druhým. A současně i z druhé strany někdy jsou to právě láskyplné doteky, které dostaneme, které nám pomáhají, abychom láskyplnějším způsobem začali vnímat i své tělo. Jsou to propojené nádoby. Další důležitý prvek je, že netlačíme na pilu, ve smyslu netlačíme na ten výsledek orgasmu. To je něco, co často blokuje takové příjemné sexuální plynutí, když se snažíme něčeho dosáhnout. A máme tam ten cíl, máme tak na bránku a vlastně z toho může pak vznikat tlak na sebe i na sebe navzájem. To je často i to, co může ve výsledku způsobovat sexuální frustraci a sexuální napětí. A jak tomu předcházet, je uvolnění a bytí v přítomnosti. A to zase souvisí i s tím, že do svého intimního prožívání, doteků, milování v podstatě vnášíme nové návyky naší mysli i našeho těla, naší vnímavosti. A skutečně to stojí za to, protože nás to podpoří na osobní úrovni, psychicky, fyzicky a pak i ve vztahu. Když se na mě obrací lidé s tím, že chtějí zlepšit vztah, tak se zpravidla potřebujeme podívat na několik úrovní, protože oni jsou navzájem propojené. Bývá to úroveň komunikace, kde se jeden či druhý může cítit nevyslyšení, neporozumění, nevnímaní, nebo že zkrátka nerozumí tomu druhému, jak se chová, proč se tak chová, co to dělá, proč to dělá a vytváří to bolest ve vztahu, když komunikace neplyne dobře. A z té bolesti pak vzniká pocit odcizení, odstupu. Pak je to úroveň emocionální, kdy si buď nedovolíme vyjádřit své pocity, protože se bojíme, že nebudou přijaty, nebo vyjadřujeme své pocity způsobem, který ta druhá strana nedokáže přijmout, nerozumí tomu, stahuje se nebo vznikají boje. Takže emoce jsou další obrovsky důležitá oblast a emoce potřebují být vyjádřené, emoce potřebují být přijaté, ale současně bývá důležité, abychom je dokázali vyjadřovat a přijímat způsobem, který nás bude propojovat a ne oddalovat. A to většinou taky neumíme. Neviděli jsme to ani u rodičů, nevidíme to moc kolem sebe a tak často emoce jsou něčím, co může oslabovat vztah, pokud jsou emoce nevyjadřované a díky tomu ve vztahu pak vzniká odstup, nebo jsou vyjadřované způsobem, který způsobuje odstup, protože jsou zraňující, agresivní, pichlavé a podobně. Pak je to samozřejmě oblast doteku a oblast intimity. A mnoho párů se vzdá intimity, protože nefunguje jedna z těch předchozích oblastí nebo obě dvě. Nerozumíme si, tak přece nemůžeme mít sex. Máme mezi sebou blbý emoce, tak přece nemůžeme mít sex. Ale vlivem toho se pak často ještě prohlubuje ten odstup. A proto za mě je důležité dívat se na všechny ty tři body toho trojúhelníku. Komunikace, emoce, ale i intimita. A začít vyživovat každý z těchto pilířů. A pak je tam i téma polarity, partnerské polarity, což znamená, že jeden z partnerů stělesňuje víc femininní energie a druhý víc té maskulinní. A to je takové velké téma dnešní doby, protože na praktické úrovni se rozdíly mezi pohlavími víc a víc stírají. Už nemáme tak jasně vymezené role, kdo pracuje, kdo vydělává, kdo je doma a co dělají ženy, co dělají muži, to všechno se víc a víc míchá. A tak i se setkáváme víc a víc s tím, že ve vztahu máme takzvané opačné polarity, což může být, když nevíme, jak s tím zacházet, i nepříznivé zase pro vztah. Ženy v opačně polaritním vztahu se po určité době mohou cítit hodně vyčerpané, unavené, mají pocit, že za všechno zodpovídají, všechno jim leží na bedrech, a nemůžou se uvolnit, jsou stažené, jsou napjaté, jsou pak ostré vůči partnerovi a pochopitelně se to odráží i v intimním životě. A tak polarita je také něco, co tam často mezi řádky hraje roli a co můžeme vhodným způsobem podpořit, tak aby oběma partnerům bylo ve vztahu lépe. Tohle jsou 3, v podstatě 4 oblasti, na které se díváme nejčastěji. Mohla bych mluvit pak ještě dál, a to je náš osobní rozvoj, protože z části vztah nefunguje i vlivem našich vlastních vnitřních zranění a to, že projikujeme na partnera něco, on něco řekne, já si to vezmu osobně, i když bych vůbec nemusela a nesouvisí to tolik s ním, jako se mnou, s mým předchozím životem, s mým osobním zraněním. A pak je to zase i o té práci, kterou dělá každý sám za sebe, ať už žena nebo muž. Tak to je taky důležitý vyživující prvek, který může masivně vztah podpořit, když vezmu zodpovědnost za spoustu toho, co se ve vztahu děje, než abych se jenom dívala na druhou stranu, co on či ona mohou zlepšit. No a kdyby vás zajímalo, jak s těmito pilíři, o kterých mluvím, prakticky zacházet, tak vás nasměruji na programy, které pro vás v tomto ohledu můžou být podporující. Jako vztahový transformátor bych řekla něco, co velmi zásadním způsobem podporuje a často i jako mění vztah, někdy z rozvodové situace na zamilovanost a vášeň a doslova, vůbec nepřeháním, tak je Retreat pro páry. Víkendový kurz, kde si tyto pilíře projdete nejenom v teorii a nejenom jim porozumíte, ale především si je budete moct zažít a to mění všechno ve vašem vztahu, protože my se měníme skrz prožitek. Ani ne tak skrz uvědomění v hlavě, ale skrz prožitek, skrz to, že se najednou jinak cítíme. Retreat pro páry s námi čas od času můžete prožít i ve virtuální podobě, dívat se z domova na záznam. Tady jenom doplním pro ty, co přijíždí na fyzický retreat pro páry, že oni nejsou součástí toho záznamu, to není o účastnících, kteří by byli na kameře. Na kameře jsem pouze já a můj kolega Richard, se kterým tyhle kurzy učíme. Druhá cesta by byla online kurz s okamžitým přístupem Tajemství šťastného vztahu a to je k těm vztahovým tématům. Za sebe si myslím, že pro většinu je asi nejsilnější přijet a fyzicky se zúčastnit kurzu a když to možné není, tak se dívat na jednu z těch online variant, ať už virtuální retreat pro páry, na který je možné se připojit během víkendu a pak mít ještě na pár týdnů záznam, anebo skrz kurz Tajemství šťastného vztahu, ke kterému je pak přístup na několik let. No a co se týká té osobní práce, tak tam je potom pro ženy obrovské doporučení kurz Láska je tvůj zdroj a Láska je tvůj zdroj ve vztahu, což jsou takové léčivé kurzy, které nás hluboce ukotvují v sobě a v podstatě mění náš životní pocit. Mění nás v ženy, které jsou v sobě ukotvené, v zásadě spokojené sami se sebou, naladěné na to, aby se v životě cítili dobře. A to je současně i to, co pak mění dynamiku ve vztazích. A tady pomáhá i kurz Přepis limbického otisku, což je 5hodinový online workshop, který čas od času vysíláme a během kterého se díváme zejména na náš příchod na svět, rané dětství a dospívání a ve vedené meditaci nebo v takové vedené vnitřní cestě potom dosycujeme to, co v našem životě nebylo úplně ideální a to zase mění naše vnitřní rozpoložení. Takže namísto stresu, úzkosti, nedůvěry se něco v nás uvolní, narovná, dosytí a vlivem toho my opět jinak vidíme, jinak hodnotíme, jinak interpretujeme, jinak se cítíme, jinak se pohybujeme, máme jiný tón hlasu, jiné věci říkáme a vlivem toho pak jiné věci k sobě přitahujeme. A můžeme mít pocit, že náš svět se změnil, ale ono je to tím, že jsme se změnili my sami. Tak to je inspirace, jak můžete opravdu naprosto reálným a relativně rychlým způsobem ovlivnit situace a měnit situace, které vám ve vašem vztahu a ve vašem životě nevyhovují. A jsou to cesty, které jsou funkční a u kterých okamžitě vidíte výsledky. Takže dokonce ani nemusíte se vším jenom čekat na toho partnera, protože někdy vím, že ve vztazích jeden či druhý řekne, no jo, ale já ho nikam nedostanu, on nechce. I tak je obrovské pole působnosti, co můžeme udělat my sami. A pokud máte partnera nebo partnerku, který s vámi chce jít na kurz a říká, pojď, uděláme něco pro vztah, jsme ve slepý uličce, potřebujeme se posunout dál, tak tím líp. A budu ráda i za vaše podněty a komentáře. Napište mi, jaký vám to dává smysl, to, co jste slyšeli, a případně co dalšího byste se ode mě rádi dozvěděli.